na novém videu a konečně po 3 týdnech, co je stíhám, tady vítám mého nového tady hosta na kanále Mimo. Slyšíš mě? Ní. Pozdravíš? Nebo... Šefe, mně se asi něco nepovedlo. Proč mi nefunguje Discord? Slyšíš mě? Řekni něco, No teda. dobrý, dobrý. Tady. Pozdravíš už po 100 Ale let. jestli mluvíš, tak tě neslyším. Stop it. Get some help. Slyšíš mě? Už, konečně. Tak on se slyšel jenom no. Slyšíš mě, jo? Tak. Juši. Vítá. Tak. Ne, fuj, pryč, o tady ty zrudy. Pryč, o tady ty zrudy. To. Jsem ryb. No taky. Já jsem úplně nebyl, proč jdu Ne, do... vítá, vítá, vítá. On se džehnul a tak on se nemůže unžehnout. No. To co je? Tak odcházím na moučník. Naschledanou. Takos. Nedák, aha. What the fuck, ty vole? Který ho chytnem? Mám zlatou kachnu. Mám zlatou kachnu. Já ne. Máš taky zlatou kachnu. Nemám. OK, já mám. Tak jo, to bude zase editovat a hodnou se těsí. Tak co to bude? 9, 8, 7, 4, 3, 2, teď. O to se ty čísla, aj, aj. Oj, pryč od tady toho satana. A jo, vlastně, tady se ty strany budou to. Strach. On se džejnul. What the fuck? To,